Tak a jsme tady. Už jsme doma. Tohle je mezisvět. Svět mezi světem živých a mrtvých. Jediné, co víme, je, že odtud chceme pryč. Jdou po mně piráti! Jací piráti? To. Co to bylo? Bomba, řekl bych. Erik, Kamenné srdce. Mám radši komediální kusy. Sledujte tuto pohádku na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořkovi nové boty. Podívej, rybičko, co přišlo poštou. To jsem zvědav, co to tam bude. No, bezva. Moje nové pracovní boty. Co jim říkáš, rybičko? Abys věděla, vezmu si je hned dneska do práce. Luďo, ty jedeš dnes s Bořkem. Opravíte spolu rozbitá vrata. Dobře, Týno. Maxi, Béďo, vy jedete se mnou. Ano, Týno. Ano, prima. Bořku, co bylo v tom balíku? Moje nové pracovní boty. Pšt, tiše. Slyším nějaké vrzání. Já vůbec nic neslyším. No ano, teď to slyším i já. Zní to jako myš. Myš. Neměj strach, Lůďo, to není myš. A když myslíš? Bořku, už vím, odkud to vrzání vychází. Odkud? To ty nové boty. Potřebují rozchodit, aby se zjemnila kůže. Takže to vrže Bořek. Zní to, jako bys potřeboval promazat. Máš pravdu, Béďo. Tak, a teď už se dáme do práce. Zvezeš se se mnou, Bořku? Ne, Luďo, půjdu pěšky, abych si ty nové boty trochu rozšlápl. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! No snad! Víš, Václave, nejrychlejší cesta k Bořkovi na dvorek je dát se na křižovatce doleva. Vím, že je to doprava. Ne, doleva je toto pravé. Jak může být pravé doleva? Doleva je doleva, ale aby ses dostal do města, doleva je toto pravé. Chápeš? Přesně tak jsem to říkal. Ne, doleva je toto pravé. Chápeš, Vášo? Doleva je ta pravá cesta, jasné? O čem se tu vy dva dohadujete? Jak se nejrychleji dostat k Bořkovi? No, říká se, že nejkratší cesta je obvykle vzdušnou čarou, ne? Asi jsem měl říct po ptačím způsobu. To znamená, že nejrychlejší způsob, jak se někam dostat, je tam jít přímo. Jo, já chodím rychleji, než dokáže nějaký pták letět. To si teda rozhodně nemyslím, Hugo. Tak jedem, Václave, máme ještě spoustu práce. Ahoj, já jim ukážu. Ptáčku, dáme si závody k Bořkově dvorku. Hop. Hugo, vždy připraven! Tak, Luďo, dáme to na místo. Trochu doleva, trochu doprava. Dobře, teď přímo dolů.
A teď opatrně. Tak. A je to, Lúďo. Myslím, že už je čas na oběd. Je, co pak to dneska máš, Božku? Moje oblíbené, obložené chleby se sýrem a velikou buchtu s krémem. Je. Rychle, Lúďo, uletí to. Musíme to chytit. To jsem unavený. A hladový. To by mě zajímalo, čí to je asi oběd. No. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. Jdu na to. Ten chleba je se sýrem. A co je tohle? A hele, buchta s krémem. Haló, počkej na mě, ptáčku. Sním si až na dvorku. Jen doufám, že se paní Průšové bude její nová kuchyně líbit. Uklízení mě zrovna moc nebaví, Týno. Nemůžeme dělat něco zajímavějšího, jako třeba stavět nějaké báječné hřiště, nebo... Ne, Maxi. Uklidit po práci je stejně důležité, jako práce sama. Tak dobře, Týno. Mám ho. To je dobře. Po tom hrozném běhání se půjdu konečně najíst. No tohle? Kdo mi ukousl chleba? A kde je moje buchta s krémem? Neviděl jsi ji někde, Lúďo? Ne, Božku, naposledy, co jsem ji viděl, byla... Myš! Myš! Myš? Myš! Vrať se zpátky, Lúďo! To není myš, to vržou jen mé nové boty! Myš! Vrať se, Lúďo! Myš! Hotovo! Ahoj, Týno! Nemůžu se zastavit! Naschle, Týno! Myš! Cože? Co se Jaká děje? Jaká myš, Lúďo, a kde? Je tady za mnou. Koukněte. Myš. Lúďo, žádná myš tady není. Podívej. Je myš. Lúďo, měl jsi pravdu. No, nazdar. Koukněte. Líbí se jim moje vrzající boty, že ano? Pomoc! Nemám je rád. Byl jsem na Božkově dvorku stejně rychle jako ptáček svojí vzdušnou čarou. Já toho ptáčka porazil. Tak si aspoň sním tu krémovou buchtu. Hugo, co pak to tam máš, buchtu, Hugo? Buchtu, Božku, je opravdu mňám. Ona je tvoje. Ano, je moje. Neměl by si zbrát cizí věci, aniž by ses nejdřív zeptal. To jsem nevěděl, Božku. Je mi to opravdu líto, Božku. Už to nikdy neudělám, Božku. Vypadá to, že na ní nebudeš sám. Ne, to je moje. Je moje. Pro páničku. Nazdárek. Ahoj. Ahoj, Týno. Zdravím tě, Božku. Kam pak Hugo tak pospíchal? No, víš, jen pomáhá pár kamarádům vrátit se zpátky domů. Božku, všiml sis? Ty tvoje boty už přestaly vrzat. To máš pravdu. Určitě se mi rozšlápl, jak jsem tu pobíhal. Měl jsi dnes hodně práce? Ani ne. Dalo by se říct, že to byl den tichý jako myška.
Je. Koukej zmizet, jsem kočka. Mňau! Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Brancůzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.